Ve čtvrtek Viktoria Plzeň prohrála s Rapidem Vídeň 1-2 a tak se nelze divit, že trenér Krejčí proti Baníku Ostrava postavil hodně pozměněnou sestavu. Na lavičce zůstal Kozáčik, Rajtoral, Petržela i Ďuriš. Šanci v základu dostali Bolek, Matějů, Kopic a Holenda. Úvod zápasu patřil Baníku, zpoza vápna to zkoušel Karol Mondek. Z nadějné pozice zahrával přímý kop Davor Kukec a rozvinul boční síť Volkovy brány. V závěru zápasu s Rapidem fungovala spolupráce Jana Kovaříka a Jana Holendy. Oba svoji souhru předvedli i v Ostravě v 19. minutě. Skvělý zákrok po Holendově hlavičce vytáhl Jiří Pavlenka. Trochu náhodně se do obrovské šance dostal Jan Kopic. Z bezprostřední blízkosti napálil míč Pavlenkovi do obličeje. Při následné dorážce Kovařík trestu hodně přestřelil. Na hřišti jinak nebylo skoro poznat, že hraje třetí tým tabulky s posledním. Plzeňské tak chtěl vyhecovat k lepšímu výkonu alespoň z lavičky Pavel Horváth. I ten asi se zatajeným dechem sledoval, jak po ostravském rohu zachránil Viktorii na čáře David Limberský, který jemným dotekem vychýlil hlavičku Jaroslava Machovce. V závěru poločasu se opřel do balónu Tomáš Mičola a Kukecovi na zadní tyči k lepšímu zakončení moc nescházelo. Ostravská aktivita vybudila diváky k mohutnému skandování. Potlesku z tribun se dočkal Davor Kukec, který převedl pěknou zasekávačku. Následná střela už za moc nestála. V 53. minutě se vybral slabší chvilku Jiří Pavlenka. Dlouhodobě jasně nejlepší hráč Baníku nedokázal pořádně vyřešit Kovaříkův centr a jeho chybičku potrestal Tomáš Hořava. Plzeňský záložník se trefil po třetí v sezóně. Ze hry Baníku se trochu vytratilo nadšení a toho Plzeň využila k dalšímu gólu. Daniel Kolář zatáhl míč do vápna, neukvapil se, rozhlédl se a našel Patrika Hrošovského. Jeho ránu ještě Pavlenka vyrazil, ale na dorážku Jana Holendy už nestačil. 0-2. Baník se mohl vrátit do hry v 73. minutě, jenže gól Tomáše Mičoly neplatil kvůli těsnému offsideu. Krásná přihrávka Francise Narha tak přišla vniveč. Pomyslný hřebík do ostravské rakve zarazil v 78. minutě Milan Petržela. Plzeňský break táhl Michal Ďuriš, včas nahrál Petrželovi a ten prostřelil Pavlenku. Oba dva střídající hráči si o 2 minuty později vyměnili role. Petržela nahrával, Ďuriš skóroval a Baník byl zralý na ručník. Pro Ďuriše to byla 10. trefa v sezóně, díky níž se dotáhl na Lukáše Magaru v čele tabulky střelců. Viktoriáni byli blízko populárnímu bůru, jenže Patrik Hrošovský napál míč pouze do boční sítě. V úplném závěru se ještě pohrál s ostravskou obranou Tomáš Hořava, ale svůj druhý gól nepřidal. Baník Ostrava tak podlehl Viktorii Plzeň 0-4 a zůstává na posledním místě Synotligy. Redaktor deníku Sport Richard Šíma ohodnotil úroveň utkání známkou 6. Za muže zápasu vybral Tomáše Hořavu, kterému udělil 7.